Ahoj! Vítejte u Češtiny s Michalem. Pravidelný podcast pro všechny studenty češtiny. Dnešní téma je pár osobních otázek. Ahoj a vítej zpátky v naší český jazykový posilce, kde trénujeme poslech češtiny. A vítejte zpátky u dílu číslo 370. Opravdu mám velkou radost, že jste tu pořád se mnou, a protože ten náš podcast za ten poslední rok celkem vyrostl a mám tedy velkou radost, že tu máme spoustu nových posluchačů, tak jsem si řekl, že vám zase řeknu něco o sobě. Ne všichni slyšeli všechny epizody a spousta lidí začíná s novými epizodami. Takže možná ještě jste neslyšeli různé detaily o tom, kdo vlastně jsem, odkud pocházím a co vlastně dělám. Já o tom tak průběžně mluvím, ale řekl jsem si, že by nebylo špatné se tomu dneska trochu více věnovat do hloubky. Takže našel jsem si na internetu seznam různých osobních otázek a na některé z nich odpovím. Vyberu si jenom některé, které mi přijdou zajímavé, a budu se snažit příliš neopakovat. Ale pokud se budu opakovat, tak mějte se mnou trpělivost. Ostatně na opakování není nic špatného. Říkám to často, ale opakování je matka moudrosti. Čím častěji mluvíte o stejných tématech, tím více se je naučíte, a myslím si, že tyto otázky se vám budou hodit i ve vašem osobním životě, až se budete někde představovat v češtině. Takže první téma bude rodina. Otázka číslo 1. Máte sourozence? Ano, mám jednoho sourozence. Mám mladšího bratra, který je o 6,5 roku mladší než já. A oba jsme se narodili v Praze. Naši rodiče byli relativně mladí, když nás měli. Myslím si, že mým rodičům bylo asi 21 let, když jsem se jim narodil já, a tedy asi 27 nebo 28, když se narodil můj mladší bratr Tomáš. Oba máme podobné koníčky, máme rádi počítače, máme rádi hudbu, jako teda hlavně rockovou hudbu, abych byl trochu konkrétní. A máme rádi počítačové hry, zvířata, a výlety, skateboardy a tak dále. Otázka číslo 2. Jak máte velkou rodinu? Tak to je zajímavá otázka, protože co to znamená, jak máte velkou rodinu? Pokud mluvíme o té nejbližší rodině, tedy otec, matka, bratr, tak ano, je to čtyřčlenná rodina. Máme čtyřčlennou rodinu, ale můj otec má dva bratry a moje máma má jednoho bratra taky. Takže ta naše trochu širší rodina je docela velká a snažíme se setkávat pravidelně alespoň dvakrát ročně na chalupě. Od té doby, co jsem se přestěhoval do Ameriky, tak to samozřejmě není možné. A teda nebylo to jen díky tomu, že jsem se přestěhoval, ale taky koronavirus to trošku zamezil. Ale máme docela blízký vztah a opravdu máme se rádi a často slavíme různé narozeniny společně a jezdíme občas na nějakou společnou dovolenou. Další otázka. Ta víceméně navazuje na tu předchozí a zní takto. Jak nejčastěji trávíte čas s rodinou? Tak o tom jsem mluvil. Většinou strávíme spolu čas na chalupě, ale od té doby, co bydlíme tedy jinde, tak si voláme přes internet, většinou přes Skype nebo přes Facebook. A jsme pořád v kontaktu. Samozřejmě to není ono, jako když jste s nimi v osobním kontaktu, ale pořád je to docela významný a ten náš vztah je pořád velmi dobrý. Od té doby, co jsem se teda oženil, tak mám vlastně i další novou rodinu, tedy rodinu mé manželky.
A s těmi se už taky nevídám příliš často, protože maminka a bratr mé manželky se odstěhovali do jiného státu, takže většinou jsme tady sami, ale čas od času s nimi jsme taky v kontaktu. Další otázka. Jezdíte na společné dovolené a společně na chatu? Tak je vidět, že tyhle ty otázky jsou dosti navazující na to, o čem jsem mluvil, a už jsem na ně vlastně odpověděl. Ano, jezdíme na chalupu a občas i na nějakou dovolenou. Vlastně bylo to asi před 2 lety, kdy moji rodiče a můj bratr a dokonce i můj děda mě navštívili tady v Kalifornii a byla to opravdu skvělá dovolená. Byli tu se mnou asi 3 týdny a docela dost jsme procestovali tady v rámci Kalifornie. Co se týče Ameriky, tak té jsme zatím příliš neviděli, ale myslím si, že s nima budu zase dále někdy cestovat. Další otázka. Máte nějaké zajímavé rodinné tradice? Rodinné tradice? Tak to zase, jak jsem řekl předtím, tak jezdíme společně na chatu a to je taková tradice. Každý podzim, když je výročí úmrtí naší babičky, tak se vždy sejdeme na chalupě a společně tak vzpomínáme na naši babičku a prostě se tak prostě povídáme o tom, co je nového v našem životě. Takže myslím si, že to je taková rodinná tradice. Nevím, co jiného. Asi mě nic zrovna nenapadá. Další otázka. Odkud pocházíte? Tak to je zajímavá otázka, že jsme se dostali, že se zase trochu vracíme od mé rodiny, teď zase trochu ke mně. Pocházím z Prahy. Celá moje rodina je z Prahy, ale nejsem si úplně jistý, kolik generací pochází z Prahy. Myslím si, že někteří bydleli ve středočeském kraji, takže docela blízko. Ale mám i několik příbuzných, kteří bydlí v Jizerských horách, kam občas jezdíme. Myslím si, že tam moje rodina jezdí aspoň 1 nebo 2x ročně. Většinou v létě a chodíme tam často na výlety. Opravdu Jizerský hory mám rád a až se vrátím zase jednou do Čech, tak se tam určitě stavím, abych zase navštívil ty mý příbuzný. Další otázka. Hledali jste někdy předky? Dělali jste si někdy strom života? Jak daleko jste se dopátrali? Pokud ne, neláká vás to? Tak já sám jsem nikdy rodokmen neskládal, tedy ten strom života. A vlastně nevím, kam, odkud pochází moji předci úplně, ale myslím si, že můj dědeček něco takového dělal a možná se ho na to zeptám. To je docela dobrá otázka a docela mě to zajímá, odkud ta moje rodina vlastně pochází. Slyšel jsem spoustu zajímavých historek o tom, jak můj pradědeček byl námořník a jak procestoval celý svět na velké nákladní lodi. A přivezl mému dědovi spoustu známek a různých suvenýrů, protože můj děda je tedy filatelista a rád sbírá známky. Ještě tady je jedna otázka v tomto tématu o rodině a ta zní takto. Slyšeli jste o genetických testech, které vám představí původ vašich předků? Chtěli byste něco takového někdy zkusit? O těchto testech jsem slyšel, ale sám jsem si tento genetický test nenechal dělat, ale je to docela zajímavý. Vlastně maminka mé manželky si tento test nechala udělat a vypadalo to docela zajímavě. Ale u ní to asi bylo trochu zajímavější, než jak by to byl u mě. Protože ona je tedy samozřejmě Američanka a její rodiče pochází z Řecka. Nebo alespoň část její rodiny pochází z Řecka a potom další pochází od někud, myslím, že nevím odkud, možná z Německa. Nejsem si jistý, ale že jo, ta historie
rodiny je velmi zajímavý téma. Vlastně moje manželka má rodiče, kteří mají tedy předky z Řecka a z Norska a taky samozřejmě tady z Ameriky, takže pro ně je to mnohem zajímavější než pro mě osobně, protože moje rodina opravdu dlouho byla už takhle v České republice, takže nevím, ale jednoho dne možná to někdy vyzkouším. Nicméně, to by bylo asi pro dnešek všechno, protože jsme se dostali za 10 minut. Příště asi budu pokračovat, pokud vás to zajímá, tak mi napište zprávu třeba do komentáře a já si zase připravím nějaký další tyto otázky. Příště budu teda pokračovat ne s rodinou, ale budeme mluvit o mých přátelích a o mém dětství a možná i o mé škole. Uvidíme, jak daleko se dostaneme. Nicméně, to je teda pro dnešek všechno. Děkuji vám za poslech a těším se na vás zase příště. Ahoj.